úplná novinka letošního léta je integrace smart výukového softwaru do Microsoft Teams. Integrace pro je v podstatě jakožto jedna z aplikací, které jsou pro Microsoft Teams dostupné. Jak když rozkliknu tady tyhle ty tři tečky, tak se dostanu do výběru aplikací. Stačí, když tady začnu psát Smart Learning Suite a rovnou mi vypadne tato aplikace. V momentě, kdy si ji rozkliknu, tak se dostanu do prostředí, které bude učitelům povědomé, protože to je opravdu smart online prostředí, tak jak ho známe. Je to v podstatě celá ta webová stránka, kterou vidíme. A v rámci té integrace já mohu sdílet žákům přímo hodiny, které už tady mám připraveny. Zase využiju tady tři tečky, které tady jsou, a příkaz Share Link, kdy se mi tady objevil jeden příkaz navíc, Share Link, Share with Microsoft Teams, a já jenom jednoduše kliknu na ikonku. Teamsy se mě zeptají, do které týmu chci nasdílet, tak já si vyberu kanál Smart výukový software a dám nasdílet. Tamhle ten kanál je potom přístupný vlastně žákům, to znamená, můžu si vytvořit po třídách, po předmětech, jak potřebuju. Já když se vrátím tady do těch týmů, tak vidíte, že dnes ve středu a dnes znovu jsem nasdílel tenhle ten dokument, který žáci teďka vlastně jenom rozkliknou tenhle ten odkaz, přihlásí se a mohou v něm normálně pracovat, vypracovat tu úlohu jako takovou. To znamená, pokud je, a někteří účastníci se ptali, pokud pracují Microsoft Teams, jsou zvyklí na distanční výuku z Microsoft Teams, nebo škola používá tuto platformu, tak není problém vůbec to jako spojit a využít tu znalost a používání smart výukového softwaru, vlastně je to tentokrát v jednom. Byly tam i dotazy na Google, jak je to s Googlem a smart výukovým softwarem? Samozřejmě Google, jakožto druhý z velkých hráčů, kteří se na poli distanční smíšené výuky pohybují v letošním roce, tak samozřejmě nezůstává pozadu. Integrace tam je podobným způsobem. My jsme na to připravili návod, nebo takový návod. Najdete to určitě na našem portálu veškole.cz. A můžete se rovnou pustit pro ty z vás, kteří pracujete s Google Classroom, s G Suite.